Takže čau lidi, tady Martin a vítám vás u nového videa. Dneska budem točit s kolem a to, co mi padne, tak jaký brawler se mi ukáže, tak s tím budu hrát jednu hru. Takže jdeme na to. Takže budu hrát za Dynamite. Pardon, to jsem nechtěl. Takže lidi, budu hrát za Dynamite. Nechci se mi. Budu hrát Duo Showdown. A jdem na to. Doufám, že se vám bude video líbit. Když jo, tak dejte like a jestli ne, mě to nevadí, tak klidně dejte dislike. Můžete mi dát odběr i zvoneček, aby vám neušlo žádný nový video. Prosím, pojď. Sokro. Ať bod. Děláš srandu. Sokro. Něco nedlouho. Já nevím, kde to... Jo. Tam to... Yes, jo. O ne, lidi. Ta lidi. Ne, ta lidi. To si to až srandu. Jsem čtvrtý. To nevypadá dobře. Ty krásu. Tak jdem zase točit. Takže lidi, už zase jdu točit a doufám, že mi spadne něco dobrýho. Riko. Tak jdu hrát za Rika. Takže jdu si dát Rika. Kde je Riko? Tady je Riko. Tak. Já doufám, že vyhraju aspoň s tím Rikem, když jsem vyhrál za Dynamite. Takže jsem spojfr. Tak snad bude hrát dobře, no. Kdyby jsem docela dlouho mluvil, tak je to kvůli tomu, že se budu soustředit. Frank! Ty krásu, pomoct! Pomoct! Ne! Pojď, prosím, ty ho zabij! Dobře! Zdrej! Dobře! Ne, skoro je svůj řek. Ty krásu! Ale, opět prý. Dobrá! Zdrej! Cože? Já hraju proti Barlim ze Star Powerem. Au, ne! Ty krásu! A teď Riku vzal šiblen a dost velkou. To si dělal srandu lidi. Ok. Ty krása, no. Sakra. Tak jdem zase točit. Takže, zase jdu točit. Snad mi padne něco dobrýho. Daryl. Je to trochu opu... Tak jo, jdu hrát za Daryla. Takže jdu si dát Daryla. Já vím, možná to video nebude úplně perfektní, ale snažil jsem se tam dávat ty střihy. No, tak doufám, že vyhraju a budu z nich s Brokem, to jde, dálka a blízkost. Já doufám, že s Darylem vyhraju.
Extra, jestli ne, tak už to je skoro všechno k ničemu. Na tomhle videu si... Nic. Nebudu to spoilovat. Na málo. Cože? To si děláš srandu? Dva životy mu zbyly a on ještě zdrh. Yes. Prostě máme dva kola. Au! Ten kaktusák ale ubírá hodně. Jadu. Yes, zabil jsem kaktusáka. Máme 8 pavlů. To mi neříkej, že tohle prohraju. To si... Ze mě děláš srandu, ne, lidi. Lidi, já umřel! Prosím, broku, dej to. Ty vyhráš, prosím. Lidi, držte palce, ať vyhrajem. Jo! Ne, lidi. Ne! Sakra, já prohrál. No, tak doufám, že aspoň tu bednu budu mít. Tak mám, lidi, mám bednu. Já doufám, že mi padne nějaká legenda. Koukněte se, mě už chybí jenom... Mně chybí samý legendy. Samý. Tak doufám, že mi nějaká padne, prosím. Nic. Tak lidi, pro tohle video by to bylo všechno. Mějte se krásně a čau!